Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Wildcraft a my teda pokračujeme v příběhu. My si budeme přehodit teda naši postavu, jelikož potřebujeme vylevelovat určitý level, a to je 10, aby jsme mohli mít teda ty štěňátka, což je výborné, protože za chvilku máme 9. A máme tady rovnou nějaký ty úkoly, což se asi budu snažit trošičku plnit. Takže jdeme na to, já jsem tam viděla jelena. Jelena nechceme, my chceme když tak mívalky. A tady máme lišku, jdeme na ní. Takže to bude trošičku asi masakr, jelikož liška rovná se větší level. O, 12, no tak to nevím. No, asi nechám staminu. Že budu muset asi zdrhat. Onem. No, ty vole, tam mi dává rány, tam mi dává rány. No, tak já se tady budu točit a moje vlčice udělá všechno, jakože bych to nezvládla. On není nějaká rychlá. Ona není dobrý. Dobrý. Moje vlčice to zvládne. A moje stamina taky, takže tady nemám strach, ale jinak to je už přehnaný ten level. Potřebujeme naši malou smečku. Já nevím tady, jak to dopadne, kdy tady budu začnou vrtat. Oh, máme level 9, výborně. Takže ono to pak dává hodně expu, jelikož potřebujeme ty věci. Máme jednu lišku, můžeme jít na mívaly, kde je mýval. Čmuchám, že by tam, hele. Nebo to bude králík. Tak schválně. Na, no, to liška, aha. A co tam? To jsou dvě lišky. To ne. Já chci jenom jednu. Oni jsou u sebe strašně blízko, to nedám. No pojď, honem. Musím ji trošku odlákat. Ano, teď je to dobrý. No, jdu po ní, ona je level 9, ale ten můj život je strašně malý, já to nedávám. Ježíš, ještě strom. No, takže tady se nažereme potom. Já si budu muset zvětšit potom ty věci, jak já se omlouvám, jsem si ještě furt neaktualizovala tu hru. Takže vím, že tam jsou nějaké věci, nějaké novinky. No pojď, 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 už sundej. Už, aha, no výborně. Ty expy potřebujem. No, tam ještě jedna liška, která čeká, než ji sežeru. Nom, nom, nom. Tak, kde je? Tamhle je. No, bohužel jej zase nedám. Jaký? Oh, 13, to už je fakt úplně hodně. No, a jí dám jenom rany na to, aby můj vlček reagoval. Ještě, že mi nedožene, jak by to bylo velký, velký problém. No a ty větší zvířata, to bude horor. Já budu muset pak zabíjet ty králíčky a nějaký menší, abych si udělala teda nějaký ty body, nějaký peníze, protože já všechno dávala do těch truhel. Takže teď jsem chudá, ale máme lišky, otevřela se nám liška, což já teď nechci. Já chci dohrát za mého vlka. Onem, 4. No a konec, končíš. Aha, vlčice. První zkus. No, my teda jdeme najít mývaly. 4. A ne, už mi ho sežrala. Ale ona taky potřebuje expy, takže tamhle něco je. Ale to je asi skunk, vypadá to tak. Ne, je to mýval, dobrý. Ale jsou dva. Což znamená, že já chci nalákat teda. Ano, jenom jednoho. Pojď, pojď, pojď na mě. No pojď. O, já vždycky zmačknu blbý tlačítko. Oh, ne, on je i ten druhý. No tak to ne. 41 mýho života. Samečku. Ty nejsi silnej. No já se ne. Je to tady. Já si tady dám asi nějakou melodii. Že tohle je tady každý víkend tady člověk nemůže nic udělat. Ani spát nemůže.
No, já nemohu jenom sežrat něco, aspoň. Ňami, ňami. Tak. Dva. Máme jenom dva, takže potřebujeme ještě další. Mohlo by to být tam, hele. No, a tím pádem by mi to mohlo udělat ten level up. Co je to? Je to králík, ale když už jsme tady, tak to sežeru. Protože oni králíci dávají docela hodně expu. Takže je to výborné, je to dobré. Vidíte, jak úplně ten proužek, jak se pěkně přiblížil. Kde je další? A, tady je. Takže než zabijeme mývaly, tak asi level budeme mít, takže to nebude až tak jakoby důležité. No, ten F mi občas nějak nechce reagovat teď, já nevím. Já si bojím, že když stáhnu ten update, že tam bude něco velmi, velmi špatně a já nebudu moc pokračovat, to bych teda nechtěla. To by bylo špatné. Oh, tam je liška. A ne, už ji nechci vlastně, já chci mývaly. Jo, ty těch lišek tady je. No, ale on zdrhá přímo k ním, takže to nechci. To já si tady najdu nějakýho zajíce, nějakýho zajuca. Tak čmuchnem. Ne, lišky dvě vedle mě. Co je tohle? To si děláte srandu, tady je liška za liškou. No já musím zdrhat, ale hodně, hodně daleko, jestli mě to teda vůbec nechá. No já se nemůžu ani otočit dozadu, to je ten problém, a ještě mi tady prší. Dobrý. Asi jo. No samá liška je tady, samá liška. Já potřebuju mývaly. Ale ne... Oh, to je mé invaze. Tamhle je další liška. Jako já chápu, že mi to chtějí dělat větší levely. No tak ona je sama, tohle ještě jako ujde, ale... Ty mývaly byly jenom dva. No to je 11, ale já si do něj jenom jebnu. No a tady zase tvoje věc, ještě že na toho mého druhého vlka teda neútočí. Že takhle to můžu trošičku ochcat, jak by se řeklo. No, tak já vidím to, že zabijeme ještě pár lišek a nějaký králíčky a máme teda ten určitý level a tím pádem budeme moci domů a udělat si miminka. Uděláme si malé vlčátka. Honem. Honem. Už umři. Tak, takový kousek, to zabijem králíka. Oh, ale moje vlčice dostala level, protože ona teď hodně zabíjela. Takže já potřebuji ještě něco zabít, něco malého, honem. Honem. Dokud to jde. Co je tamhle, nic? Houba. Je, ne. Okej. Okay. Tak co třeba tamhle? Že by tam... Ne, je to tam jednotlivě, že to budou ty lišky. Což mě netěší, ale protože já tady nebudu potřebovat lišky, když budu mít malý škvrňátko. Já bych si ráda splnila můj úkol. A ne, tamhle je králík. Ne, to je mý... Oh. Ne, to je skunk. Ale ne, je to mý... Já už nevím. Ale je tady jen jeden. Aha, ne, jsou tady dva. OK, dobrý. Zmatená jsem. Já budu zdrhat, protože po mně už je ten druhý a on je level 11 a já jsem level 9, ale budu level 10. Takže mě to teď dá životy, až ho vlčice zabije. Takže půjdem na něj. Ano. Jdem na tebe. Tebe už se nebojím. A honem to budem sežrat ještě. Za hodinu až jo. Už to trvá dlouho. Onem. Dva. Skoro level 11. Výborně. Teď tady. Sežereme, co se dá. Takže teď bychom měli jít teda do svého denu.
kde máme svůj den, svůj domeček. A jdeme teda, stačí rovně, ano, tamhle vidím, už tu je skinku, takže běžíme. Takže v jeskyni já jsem ještě nikdy nebyla, takže nevím, jak to tam vypadá. Jelikož, když to bude asi nějaký malý, ale když to vypadá jak hora nějak. No! Jdi pryč! Já bych chtěla vidět, ano. Tam jsou ty vadio, no to nevím, to bude nebezpečné. Do mé jeskyně snad nebude pro nás sledovat, jelikož to tam ne, to je můj rejoneček. Ale dobrý, on už mě přestal pronásledovat, už to vzdal. Protože, jak by si liška mohla dovolit... O, to je takový Star Stable portal. A dostali jsme... O, tady jsou sochy? O, aha, tady si můžu přidávat sochy, takže teď asi potřebuju si přehodit na mou postavu. Ano. Můžeme tady udělat co? Co to je? Aha, ok. To je tohle co? Aha, oni zůstanou vlastně doma, to je dobrý, tak to si uděláme tak, že já nevím, ona zůstane doma, když jsme si trošku vyspí. A jo, je březí a někdo říkal, že bude extrémně pomalá, což asi je. Já nevím, jestli mám udělat to, že by zůstala doma a já bych šla hledat, asi možná jo, takže... Jak to uděláme? Budeme na tebe a ty zůstaneš doma. Doufám, že se ti nic nestane. Nebo já nevím, jestli má chodit právě. No, nevím. Uděláme nejdřív tohle i přinesu nějakého toho králíka. Pojď. Je tma. Je velká tma, ještě bude pršet. Tak. Děláme to, že... No, mývali a ne. Teď jsem tady sama, že já to nebudu riskovat. Já bych chtěla teda nějakého toho radši králíka. No a teď tady bude samej mýval. Tam je co je? Jestli to bude další mýval, tak mě klepne. Ne, je to králík. Ale tam je prase, tam je divočák. No to nechce. Ne. Honem, proč to se nereaguje? F. A. No, teď, až teď, no jasný, ještě ti k tomu prasátku, ano, no. Já bych to škvrně chtěla vzít. A odnes to teda jí. No. Snad budu moc, aby si dala, protože ona... To by nebylo dobrý, já fakt nevím, jestli ona může vlastně chodit... ven, nebo je lepší, že ji nechám doma, nebo je to úplně jedno a záleží vlastně na člověku a i přinesu toho kadyka, jestli se teda objeví. Asi dáme malou stopku. Je unavený. Já se nedělím, aby byla taky tady lovit pro svou družku. Ale výborně. Jsme šikovný. Vlče. A pojď. Kde je? Můžeme jí teda vzít? Nebo říct, pojď. Onem. Ona je pomalá, ona je tak zpomalená, ale já jí to nechám. Já nevím, kolik toho bude potřebovat, když budu vlčata. No, nechám jí to celý a asi půjdu pak ven. Nechceš? No, pojď si vzít, ještě jednou si můžeš kousnout, ano. Tak, má se fajn. Já nevím, jestli by umírala hlady. A nebo jestli mám ještě přinést další. Radši jo, možná. Ještě nějak to uvidíme v dalším díle. Oh, ne, ona jde vlastně se mnou. Ne, no. No, ok. Ale pozor. Čuchneme nejdřív. Tady by měly být teda zase ty králíci. Ne, ono se to spawnuje úplně jinak. Tady teď není králík. Teď jsou tady mývalové.
Nic jiného. No, dámy a pánové, já to udělám takhle. My to necháme na další díl, jelikož ona je fakt extrémně pomalá. Půjdeme domů a tam to ukončíme. Možná můžeme jít spinkat. Co to je? Aha, to je kámen. Tak, dneska jsme si zahráli teda za našeho samečka. A je šikovný. A vlastně samička naše potřebuje hodně lásky, hodně odpočinku. A hlavně zůstaň doma. Tak půjdu k tobě pěkně. Jo, můžete strčit. A hezky to ukončíme, takže dámy a pánové, my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!